Je 12. února 2022 a pokusím se natočit krátké letové záběry lehounkého modelu Elf. A protože to pofukuje, použil jsem dvoučlánek o kapacitě 860 mAh, takže letová hmotnost narostla asi na 205 gramů. Model je obratný, pro létání mu stačí malý prostor. Velikost fotbalového hřiště je až. Fouká zprava přes křoví a porosty a vytváří to mírné svahové proudění, ale teď na přistání půjdu do víru. Zrovna to začalo pofukovat.